Tell my mother, tell my father, I'm so sorry I was never good enough. With your eyes I know I'll always be a monster. Like who I am made me impossible to love. When I just needed empathy, you buried me in so much shame. I won't apologize for who I am. Mě vydrží tak na měsíc. A, vidíš, ty koupil na další měsíc. To začínáme teď, jo? A jak se to hraje? Prostě bude škoda držet hubu 15 minut. Aha, okej. Okay. A má to jaký pravidla? Co? Ne. Okej. Okay. Má to jedno prostý pravidlo. A ty jsi nasranej? Ne. Okej. Okay. Tak jdeme hrát? Má to jenom jedno prostý... No, jdem hrát, jo? To prostý pravidlo, jenom jedno. Ha? Jenom jedno. No, jaký? Budeš prostě ticho. Nemluvíš. Okej. Okay. Necháš jenom. Aha, to zvládnu, klidu. Nemluvíš prostě, jo? Tam jsme jenom řekli. Jo, dobrý. Já to chápu. Jo, teď. Jo. Doufám, že to tam neslyšte. Já budu tady, čemu bych byla tam, ty vole? Tady budu aspoň užitečná. On furt neuklidil ty... A co to... Fuj, co to je? Fuj. Fuj. Já by se potom postavit vážně uklidit. Jsme trošku nervičky, trošku. Fuj. To je nechutný. No. Když bude mít pocit, že něco ztratil, tak to zaručeně bude tady. Chili? Kolik jsem toho? Co za tu krabičku toho hory, ne? Ne, ne, že ne. Proč? Je to dobrý? Co? To jsem ráda, já jsem se bála. A že chili má pálit, ne? Ne, až se to dál, tak čím jsi s tím líp, ne? Tím víc chutí. Ježiš. Tak to vyhraň, ne? Uvidíš. Ahoj, tak mi řekni, co to je, jediné, co mám poradit. Ne, já nepotřebuji poradit, já jsem tohle profesionál. Nechceš, ty mě už ani se sporákl. Protože neumím zapnout sporák, myslím, že neumím vařit. Dobře, tak já ti nechám vařit, já jsem zametl tady jenom do můj. Promi. Don't
Prach je hor. Ty prdele, svět mi je to tady zachojený. Tam to jsem přišla. Co já myslím, že ta? Ne, to určitě ne, nebo bylo? Přece mu nemůžu napsat, že nevím kde. Že nevím kde, kam mám. To je trapný. Já mu to napíšu. Co jsi chtěl říct? Pořádný kus ženské, kučka. To neznáš? Tak buď jsem pořádný kus ženský, nebo jsem kočka, to nechápu. Co je, mi to vysvětli. A když jsem ti to vysvětlil, kučka? No, řekl jsi kus ženský kočka, no, tak že jako co se v tom... Že vypadá, tak se tomu říká kočka. Aaaa, vypadá dobře. Jo. Ty mě počmuješ? Halo, co jsi věděl? Tak jak to můžeš vědět? Že je právě dobře. Asi jako... Očumuješ? Takže ty mě očumuješ. Proč jsi očumovat? No, takže očumuješ. Au, do piči. Au. Co je? Au. Nic není. Já jsem pohledala, mám to pod kontrolou. Jsi zde rozvalená. Já jsem se lehla. Přírodní sprcha? Jo.